začalo tu myšlenkou nebo pocitem, který možná nejlíp vystihuje z následující citát, že nezdílený úspěch je ten úspěch. A naštěstí, já jsem za to moc rád vděčen, to takhle vnímali i moji společníci a partneři Easy Softwareu. Takže jsme se před třemi roky rozhodli, že chceme část toho, co vyděláváme, věnovat dál na dobročinný účel. Nechtěli jsme dávat jenom peníze, ale zároveň dávat i u sebe svůj čas, svou energii, své dovednosti, své schopnosti. Takže jsme hledali téma, záměr, který by byl nadčasový, který by měl hloubku, který by měl nějakou společenskou efektivitu a inspirace. Přišla od Ondřeje, toho společníka, ze Stringalanky, a byl to záměr podporovat rozvoj plného vědomí všech bytostí. A mě to tehdy hodně zaklaplo s tím životním postojem, který mám, který vychází z určitý buddhistický filozofie. A ten stojí na dvou pilířích. Prvním je pochopení a moudrost, nebo je moudrost, a jak se k němu dostat. To je zároveň i odpověď na otázku, proč podporujeme jogu, proč děláme mindfulness, proč děláme meditaci všímavosti, protože jsou to techniky, které se staletí a tisíciletí používají k rozpoznání pravé skutečnosti. Prostě pochopení, když to člověk dělá často, opakuje, tak při troši štěstí to vede k té moudrosti a k tomu pochopení. A když pochopíme, když naštěstí příklady, jak už z minulosti, nedávný nebo dávný, nebo i přítomnosti ukazují, že to jde pochopit, co zjistíme. A podle mě je naším základním kořenem nevědomosti pocit toho, že jsme oddělení. Že prostě nejsme spolu, že jsme tady ty jednotliví, uzavřený já nebo bytosti. A když si uvědomíme, ať už víc nebo míň, že náš život závisí na ostatních, že jsme propojeni s ostatníma lidma, se zvířatama, se stromama, s přírodou, tak nám to otevře srdce. A tím se dostávám vlastně k tomu druhému pilíři, k té druhé straně mince, což je vděčnost a soucit. Představme si, za co všechno můžeme být vděční. Za své rodiče, za své děti, za své přátele, za své učitele, za jídlo a pití, který nás tamhle čeká, za vzduch, který dýcháme. Ten seznam je dlouhý a v zásadě otvírá tu cestu k tomu soucitu. No, protože já soucit nevnímám jako lítost, nějaký aspekt lítosti, která dělá určitou nadřazenost, podřazenost, já se mám líp, ty se máš hůř. Ne, já jako soucit myslím to přání, aby se ostatním taky dařilo. Přání, aby ten druhý byl taky šťastný. No, a tohle dohromady má potom samozřejmě dopady. Lidi, kteří aspoň pochopili trochu a aspoň jsou trochu soucitní a vděční, tak to má pozitivní dopady na společnost, ať už jsou to děti, kteří radši chodí do školy a je tam harmonie v té třídě, nebo jsou to učitelé, kteří vychovávají celý generace žáků a jsou jim potom větší inspirací, nebo jsou to děti v dětských domovech, kteří díky tomu mají, řekněme, lepší startovní pozici do života. Netýká se to jenom lidské společnosti, tohle téma. Má to podle mě i velký dopad na přírodu, protože když máme úctu a respekt k těm ostatním bytostem, tak automaticky volíme ohleduplnější řešení vůči životnímu prostředí. Nicméně v neposlední řadě, a možná je to nejdůležitější, je to radost a štěstí jednotlivce. Ať už je to
tady klub z dětského domova na Vysočině. Nebo tato holčička je z České Budějovy z dětského domova. Nebo je to učitelka z Prahy. To všechno jsou ti, kteří potom šíří tu radost, kteří šíří to plnější vědomí. A to je podle mě ten klíč. To je ten klíč, díky kterému se může měnit i širší společnost, díky síti, sítovému principu, každý ovlivňuje svoje okolí. A já vám tady chci ukázat mapa vědomí. Česko na rok 2050. Já mám takovou naději, že se pak nebudeme bavit jenom o jednotlivcích, ale těch jednotlivců bude tolik, že části společnosti, časem celá společnost, prostě sobě to vědomí probudí. A možná to nebude v roce 2050, já mám jsem optimista, možná to bude 2100, možná to bude někdy jindy, ale je to, podle mě, je to nevyhnutelné. Nicméně, díky moudrosti Václava Havla jsem si uvědomil ještě jeden aspekt naděje, který není takhle zaměřený na budoucnost a je víc souhladu s tím, co my děláme a je souhladu s naším heslem na přítomnosti nám záleží. A to je, že naděje není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale naděje je jistota, že to, co děláme, má smysl bez ohledu, jak to dopadne. A já osobně jsem si jist, že to, co děláme, má smysl a že to a věřím, že to i dobře dopadne. Děkuji.